Kde sme? Sme na afterparty. Hlasnejšie. Sme na afterparty od výračky Kosu. No dobre, a čo to je Kos? To je ráj minimalistov. Raj minimalistov. Vy ste vedeli, že sa obliekate rovnako? Ne, Takže... My sme každá dneska zvlášť Kosu a každá sme si kupovali stejný věci, no. Dvojičky. Adela, Martina, Aniela, Diabol. Hoď nám nějaký víc. Plastic Kids for Plastic Rain. Nachádzame sa v prítomnosti svetoznámeho návrhára, ktorý tento rok debutuje na Cambodia Fashion Weeku. Keď si vypijeme, tak sa boskávame. For Plastic Rain. Plastic Rain for Plastic Rain. Jakub, predstav nám túto krásnu pôvabnú osobu. Musím vám říct, že teďka to s těma brdama bylo fakt pěkný. S brdama? S brdama, No. brdy. Miro, ty Slováko, ty vodo. Miro, more. Čím se to zaostruje? A ty máš rád slovenčinu a češtinu nemáš rada? Práve sme strátili 50 000 followerov. Já vám představím Karin. Která vás brzo bude učit Jogu? Jogu? Vieš si dať ruky za hlavu? Pardon? Či si vieš dať ruky za hlavu? A nohy tiež nevieš? Ale nohu ještě nedám. Ja dám. Fakt? Hej. Ukáž. After party yoga. Sa nejaké tajné veci preberajú, že si tak stichol? Osobne. Jakub je A-class bloger, lebo bol jediný človek, ktorého sem pozvali. My sme tu na čierno. Juraj je můj plus one. Bude neskôr odmena. Je tady skvělý jídlo od Stones Catering. Čo to je? Sezamové kuřesky, no. To je nejaká ryba s vymetkovým obsahem. Čo to je? Maliny bílý čokoládě. To je hovno sušené. Kde jsem já dřív dělával. Dělal jsem, tady jak jsou tady ty číšníci, tak to jsem dělal dřív já. Běhal jsem a dělal jsem deban. To robil Jakub kedy. Tak jsem si říkal, jestli jednou na těch akcích budu taky jakoby z druhé strany. A Už jsme se naučili stříhat bloky, ale ještě neumíme ostříhat. Aha, došiel som na to, jak sa ostri.